Ahoj ve spolek, zdravím a vítám u dalšího videa ze série Spojenec s velkým otazníkem. Tentokrát za replay děkuju příteli Prdy 1966, který je tady se svou prémiovou 44-stovkou v dosti nepříznivém 3.500 do matchmakingu s desítkama, takže jako potrava, a najel se do toho prudícího, z jeho strany šikovnýho Chroští, kde nějakou dobu bude operovat. Nicméně teď si to na chvílečku pauzneme, půjdeme do volné kamerky, jestli mi to replay dovolí, dovolil, bezva. A půjdeme se za začátku mrknout takhle na ten prostředek, kde se dost často ta bitva rozhoduje. Tady si prde zastřílel do té škodověnky. Zůstaneme s kamerkou někde tadyhle přibližně, aby jsme viděli, co se děje. Protože tamhle byla jedna veselá, tým Damáš. To byla první, ale to byla ta, která nás ještě nezajímá. My se vrátíme do prdého pohledu. Jak se tady prudí celý nepřátelský tým zpoza jedné skalky z relativního artybezpečí a snaží se klikáním přimět svůj tým k tomu, aby pro boha aspoň něco maličko dělal. Bohužel veškerý klikání je naprosto marný a jeho tým se rozhodl, že si tam našel jeden kamínek a u toho kamínku zůstane až do konce hry. Tak, teď to můžeme veselé pauznout, protože se dostáváme do té situace, která nás zajímá. Prde tady jel kolem kopce a našel tady Erečko ruský, nedávno pobafovaný SU-101, a dostal se mu na bok. A v téhle situaci, když si dáme zase volnou kamerku, jestli to půjde, nepůjde, nevadí, tak je naprosto jasný, zůstanu v jeho pohledu, že tady to TDčko může veselé posvačit, protože si ho prostě detrekne a ustřílí. Máme to na poloviční rychlosti. Teď je potřeba dostat se mu na bok, krásný track. A Artina normálně do téhletý situace začne markovat, že sem bude střílet. A nakonec to doopravdy udělá. A prde mu natankuje za 435 héčkem. S omráčením samozřejmě, naprosto bez rozpaků. Prostě ten čudlík, ta potvora artinařská, zmáčkla. Tohle prostě byla ukázka absolutní artinářské debility. Nic horšího ten artinář v tu chvíli nemohl udělat. Prostě střelí spojence, v situaci, kdy ten spojenec měl v podstatě vyhraný souboj, úplně naprosto zbytečný výstřel, který z prdeho stál 435 HPček, a kdyby ta situace byla jenom trošku horší, tak je to mohlo stát bitvu. Vůbec bych se prdemu nedivil, kdyby teď nechal toho škorpiona dojet na tu artinu, ale prostě takový není, a dofarmil si to a tu bitvu vyhrál s poměrně pěkným nástřelem, poměrně pěkným výsledkem, na to, že to bylo mezi desítkama. Nicméně to, co tam provedl ten artinář, tak to je prostě největší prasárna, která může být. Tady ten artinář ode mě má v obrázek. No a ať jde tam, kam má jít. Vám, přátelé, děkuji za pozornost, zatím si mějte moc krásně a Papa. Tak, to by bylo. Dáme obrázek někam pryč.